Katolická teologická fakulta Univerzity Karlovy v Praze nevyučuje jenom teologii, ale jsou na ní také další zajímavé kurzy, například dějiny umění, dějiny literatury, dějiny evropské kultury a další. Nechceme se věnovat jen našim studentům, ale to, co se na fakultě vyučuje, chceme nabídnout co nejširší veřejnosti. Proto připravujeme kurzy v rámci celoživotního vzdělávání a univerzity třetího věku. Každý velký obor je potom nabízen v rámci těchto kurzů pro veřejnost. Takže máme kurz o teologii, co věří křesťané, máme velký kurz o dějinách umění a máme kurz o přehledu literatury a církevní dějin. Ale kromě toho také nabízíme menší specializované kurzy. Například se můžete nechat uvést do encykliky papeže Františka Fratelli Tutti, nebo se seznámit s etikou politiky, anebo třeba nahlédnout díky kurzu do amerických galerií a muzeí, anebo se jenom seznámit se zajímavými věcmi na Praze 6, a třeba taky se zamyslet nad tím, co v rámci liturgie představují eucharistické modlitby. Je toho ještě mnohem víc. Určitě se podívejte na stránky naší fakulty, kde je kompletní přehled kurzů. Určitě si vyberete něco zajímavého. Těšíme se, že se zapíšete a že se budeme setkávat na naší fakultě.